Ne, můžeš. Takže ahoj kluci, my vás vítáme u Skybloku. No, ahojky, a já jsem... Ty vole, jsem chtěl spadnout s těma dvoma... Udělej ten Infinite... Tak počkej. Hele, posledem to v prvním partu, hoší, takže to nám je úplně jasné, protože my jsme strašně negroidi, jo. Takhle... Ne, teď musím získat totiž trávu, ne, vole. Proč? Aby jsem to mohl udělat, protože jsou tady tři kosky jako toho, víš. Vidíš, jo, tady ten písek. Jo, chápu. Já vždycky jsem měl udělat Infinite Water, jak jsem to zesral, vždycky. A hlavně nekopej tu trávu. No já nedělám nic, českou. Já koukám na tebe, až to uděláš, protože já se bych se srát. Mám hezký skin, co? Po to českou nekopej tu trávu. Počkej, já udělám helikopteru. Ale musíš penisem. What the fuck? Počkej, ještě než to spojíš, já se vyseru. Hej, jenom mě spadl dirt, vole, a já jsem viděl jako stone. Lol. Jej, SMS-ka. Od Nicky. Ano. A teď ti ukážu Infinite. Viděl jsi ten kryt, co jsem si koupil? Ten Mustache? Jo. Ten je úplně luxusní. Za kolik? Ty vole 60 korun. Uhni. A ti nehytnu. 60 korun, ne, hej, luxus. To jo. Chápeš, že ten, co mám já, ten silikonový sráč gumovej, stojí v elektrovodu 400, já ho sebral za 25 korun. Na Deal Extreme, to jsou pek kurvy. Prostě když máš zadarmo poštovné, tak objednávej tam odsud. Ti pak tu stránku pošlu, bys jsi nám mohl něco koupit ke kompu. Okay. To mají hrozně moc věcí. Okej. To je samé pičoviny, ale... ale seženeš tam třeba grafiku. To jsi si mohl koupit tam, vole. Proč? No protože tam seženeš 4x levnější. Uhni. Dobře, promiň. Infinite voda. Pašák. Dobré, nevadí. Jdeme na to, hoší. Takže počkej, co uděláme teď? No uděláme kobl a voda. No a sundáme strom, ne? Počkej, to jsi ještě obkopku. To potom až. Teď udělej lávu nějak. Pacha. Počkej, já dám do truhly hlínu. Ten písek tady. Jdu, počkej, já chceš vidět pravou helikopteru? Fuck. Tak to byl epic fail, ale toto. To jsem zrovna nechtěl. Tak jsem u tebe, kamo, jsem u tebe, budoučku. Fuck, dirt. Počkej, to můžem udělat z toho Infinite Water? Jsem ani nevěděl, pičo. Lol. Pejt. Můžu udělat takhle. Shit. No pak musíme hlavně... Pak na tu díru tady, jo. To je kokot. Tyve, já jsem ale malém chtěl skočit. Už mám hlínu. Co já vím, vole. Ale mi bolí za krkem, úplně nehorázně. Dobré. Je. Jsem celé jako prase. Dobré, tak máme. Tuto jsme dělali s Tejrem, jsme si vždycky postavili tu myš, nebo něco prostě na tlačítko myši a čekali jsme, až vykopeme třeba 30 cobblestone. Vždycky. Počkej, takže co tu máme? Písek. Tam dáme kaktus pak. Oni jsou nějaký úkoly, ne, ale. Jo. Kde je láva? Schovaná. Jsi měl nechat odkrytu, aspoň tu světlo. Vole, když chceme schodit strom. Jo, to je pravda. By nám tam vole nespadl sapling, vole. No. Budu na hovno. Já budu skazovat dřevo. Ať nespadneš. Co? Ať nespadneš. Neboj. Hej, jsem na hobě. Kurva, sapling. Piči. Do prdo. Jseš tu? Kokote? Co je? Zvrtě toho tvého zařvání jsem celý jako kráva, ale... Ty jsi úplně... Ne, vole, to se nedá vyjádřit slovo.
Já jsem úplně cuknu, úplně jsem začal mrdat, vole, kolem. Kreten, tak teď čekaj aspoň na ty saplingy, já nemám totiž žádný. Kokot, ty vole. Nesmíš to ničit, to padaj míň, ne. Když to ničíš. Když čekáš, tak padaj víc, tak je větší pravděpodobno. Už máš nějakej? Tak to není, že nech to! Ah, yes! Jo, dobré, tak jeden zatím stačí. Nejde se brat. Jo, mám. Dobře, jak já to jdu zničit, no, zbytek. Nic. Nic. Máme dva. Dva? Tam bude jeden v zásobě. Dobré, tak fakt. Jo, bacha, tady ta... Tak zasaď jeden aspoň. Počkej, já musím tady opravit tu trávu. Počkej, dřevo máme, tak uděláme to, ne? Dva pikexy. Ne? Jo, počkej, já tady musím tady poupravit. Kam dát kopé, já tady budu stavět. Vede toho. Dobre. Tak. Chceš taky krumpáč? Jo. Nebo ty budeš stavět, já budu jenom kopat. Aby jsme šetřili. Taky krumpáč, a já potřebuji skoblu, jo, skoblu jde udělat ten půl. Počkej. Je. Ty piču. Koko, já jsem ale chtěl skočit. Dobré, můžu tam? Počkej, jo, tam už můžeš. Tady taky. To trvá kurevsky dlouho. Tak jdi stavit. Ne! Ba. A do piči. Tak už jsi kopat. Tak už se to posrali. Já to posral totiž. Co jsi udělal? Tak je ta díra, tak já jsem zaspal, mele. Tak. Končíme náš skyblock, už jsme to zesrali a už můžeme jít spát. Takže krát nový. Takže dobrou noc. Počkej, a is, to je asi to. Toto je konec série Skyblock.